Tak přátelé, vítám vás u dalšího videa. Dnes si představíme kladkový luk od PZčka Stingera. Tak, je to teda samozřejmě zase výroba USA, jo. Tak si to vybalíme. Je to holý luk, bez výbavy. Stinger ATKčko. Ono stejně se zase určitě dáme ty technické údaje do videa, jak vždycky dáváme. Jo. Toto už je ten novější model, ten předcházející měl osa 30 palců, je to teda jednokladka, širokorozsahový. Toto už je 32 palců, to už je ten novější model. Máte teď ta ASK, SSK, tomu si potom povíme. Toto je varianta 60 až 70 liber. A mělo by to mít nějakých 312 stop za sekundu, což je pořád i dostatečný na nějaký lov. Určitě jako těch 20-30 metrů není problém. Tam ta síla bude. No, co tady se dívám, tak rozsah délky nátahu je 23 až 30 palců. Nastavený je to 29, to je tak většinou klasika chodí z továrny. Brace high, že je 6,62 palce, to je výška tětivy od těla luku. No, osa, to jsem říkal, 32 palců. Od nápravy k nápravě. Let off je 80%. Co se mi teda líbí, oproti tomu předcházejícímu modelu, na to nemáme ani video, je ten úchop gumový, který už je ve standardu. Dá se samozřejmě sundat ten grip. A určitě, co se dívám, když ono je takovou škodu, není to na škodu uložení ramen vlastně toho šrubu síly nátahu, že je na volno, že to není na pevno, jako u některých základních modelů jiných značek. Klasika, jednokladka. To já mám rád, tu jednokladku. To je taková stará škola, akorát teda ladit to ten průhled, to je peklo. Někdy se to fakt podaří, někdy ne. No, já už tady vidím, samozřejmě rozdělovat štětivy tam půjde. Jo. Příjemný, zatím tak příjemný, uvidíme, jak ho osadíme a zastřelíme s ním. K tomu si potom povíme víc určitě. Takže jo, jdem sestrojit a budeme si zase postupně vykládat dál. Luk máme složený, PSS Stinger. A popíšeme si teda, co tam je nastrojenou. Takže pojď blíž teda. Má tady apexácký držák šipu na 5 kousků. Šup. Tady někde bokem. Padací zakládka, apexácký stabilizátor, apexácký mířidla. Všechno jsem to tak ladil tak zhruba do nějaké stejné barvy, mosiouk. Ať to vypadá. Povíme se asi potom k tomu blíž po té střelbě, protože mě hodně zajímá teda ta rychlost. To si ukážeme venku na tom chronografu. Takže máme tam teda nachystaných těch 70 liber a 29 palců nátah. Nám je trošičku delší, ale měl bych to zvládnout. Dobrý. Šip máme nachystaný. Ten jsem si odvážil, vydrž, ještě dali jsme tam, kolik má, tak nějak 377, 380, najď na to prosím. Počkej, to tady zavazí, trošku delší. No, 377 něco. Tak, jdem si změřit rychlost, nakonec jsem si zkrátil natahovou délku na 27 palců na mě. 29 bylo na mě docela dost. Tak, uvidíme. A 277, když jsem to zkoušel, byly 279, 281. To se jedná, už jsem možná vzpomínal, že to je jednokladka, takže nejbližší srovnání asi tak s BRem, Species Adapt. Má to nějakých 315. 312 fps, 312, technický údaje zase dáme samozřejmě do videa pod video. Vyrobený v USA, tak ten BR.
Tam asi nějaký další srovnání s Boutechem, Hojtem není nějaký v této konstrukci, v této třídě. Pocity z luku. Při těch 70 librách, i když je to jednokladka, je to docela příjemný. Takový jedovatější oproti Béru. Použití jak na 3D, pokud by byla třeba 60, tak klidně i na tu zahradu, na nějaký to častější střílení, nebo na 50 libráž. Na lov bych se vůbec toho nebál. Viděli jste, že jsem tam dal i ten rozdělovač štětivy pro šetření káblu plus na zvýšení nějaké té rychlosti. Ten úbytek toho výkonu tam není v té rychlosti. Si vezmeme, že to má nějakých 312, naměřili jsme zhruba nějakých, z průměru to 280 fps, že nějakých 32 stop za sekundu míň, což není hrůza, nemám to teda v tom plném nátahu, jo, kde je až 30 palců. Jo. Bránil jsem se s tou 29 dost, jo, takže proto tam mám i ten kratší. Jo. Super barva, Mossyouk. Dokázal bych si ho představit jako lovecký luk nebo pro nějakého začátečníka, který se nechce vydat z peněz za 30, 40, 50 tisíc luk. No, v této sestavě nemám to ještě spočítaný, budeme někde plus, minus, ať se mi nechytáte za slovo, myslím si, že okolo někde 15 tisíc, než to spočítám. No, takže vyroben v Americe, PS Stinger ATKčko a těším se u dalšího videa. Zdar.